Hele, tady Hrysla, znamená to, že pojďte vás u něčeho, nebo spíš u reakce na něco opravdu šílené. Máme tu reakci na trailer na Battlefield 2042. Ne 2142, ale 42, který nám vyšel před 7 hodinami. A jedná se teda o cinematický trailer na nový Battlefield. Příští týden vyjde gameplay nový trailer, samozřejmě se na ně podíváme. Bohužel pro mě trailer obsahuje copyrightovou muziku, takže já si s tím trošku budu zbourávat. Tak. Jdeme na to. Ne, máme tu nějakou hezkou zasněženou krajinu a tady máme něco padajícího a je to Osprey V22, za který vletí raketa a mrdla do něj. Má to radarově navladněná střela, protože flare na to nefunguje. Máme tady nějaký vojáky, nevím odkud, který skáče před Osprejem tím, že skočí dolů. Tak máme borce nějakýho. Tohle se jmenuje Osprey. Tak. A co vytáhne? Wingsuit. Takže. Tak, jsem tady trošku začal. Tak, první zajímavá věc. Máme tu New York. Tak. Panzerdogo pod Boston Dynamics. Chudák, armata. Tady ty tunčíky, na kterých se snažím najet, jsou nové Abramsy. No, podle EA, protože takhle obyčejný Abramsy vypadá. Armata, plafla. Nějaký dva vrata padají. Vrata kokus od lodi. Specnost, čistěji přístav. Spinels. By the way, neví se, co to je za frakce. Podle všeho to bylo asi nějaký korporáty, jako to bylo, jako to je v Cyberpunku. Tak, ledový majom. Hodně pěkný, vznášedla. A věc, na co se těším já osobně, Ripso EV2 z Fast and Furious 7. Palovací stanice. Padá to na Falcona. Tamhle vidíme vrtulník vzadu. Netuším říct, co to je zač. Opět New York v plamenech. Nebo ne, počkat, to byla poušť. To může být dokonce. A je nebo něco takového. Little Bird a za ním dva kamofy. Kamof 52, přesně řečeno. Black Shark. S kamarádem, když jsme koukali na trailer, tak nám to strašně připomnělo Just Cause. Ženská. A co udělal Little Bird? Nakopneme ATVčko. A. Allahu Akbar. Džihad Bugi. Tu padá. F-35. Nad New Yorkem. A za ním Pakfa. Teď sledujte, co udělá pilot. Vypne motor. Katapultuje se, vytáhne Karl Gustav a sestřelí jet. Zahodí Karl, F-35 má vytočený schůdky, on na něj vleze, nastartuje a letí dál. Protože Battlefield.
A co se tu najednou děje? Bouřka. Zajímavé věci. Armata. Tornádo. Proto říkáme Just Cause. Rikše, sci-fi, rikše, hodně sci-fi. Jestli ten gameplay trailer ukáže něco úplně jinečího, jako to bylo u pětky, tak to mě potěš. A pač chudák, mimochodem. A na nový Battlefield. Tak si uděláme rozbor, ne? Battlefield 2042, všechno běží. Oh, super. Takže, rozbor. Jak říkám. Na začátku tady máme Ospreyho, který tady padá. Máme tady nějaký borce. Mimochodem, tady to, co mám v ruce, to vypadá jako sick. Tohleto. Teď jsem vypnul zvuk a má na tom Elken Spectre. Tak, Ospreyho padá, padá bu. Kde má zbraň mimochodem? Tak. Na tomto charakteru můžeme vidět zajímavé věci, třeba to, že tady vzadu má jakési, to bylo nějaké MP granáty nebo něco, tak. Má docela málo sumek, flashbang. Ale tahle opasek, co má, typu, hele. Proč? Tady tohle jsme to tady spray, tak, a vixuit. Tady je ten robot od Boston Dynamics. No, spíš. Hodně upravený robot od Boston Dynamics, pokud mi dva se jedná, tak je to. Spot se jmenuje ten robot. Tak tohle je on, o kterém mluvím. To je v podstatě robot pro nevědomí lidi. Jako pomáhač doma. Tak, mám na vrchu 50 nebo co to je. Vzdrá jako kráva rychle. Tak, tady jsou ty brmsy. Boom. Mimochodem, amvrak do armaty. Je to brána, to nás nezajímá. Tak, je potřeba. Tady má ty taktiku guy. Mimochodem, zase ten sick. Něco s hodinou, to může vypadat jako brokovnice. AKčko. Prsta spouští, daný na automat. A tohle ten borec, tady v tom what the fuck zbroj, která vypadá jak na to, proti jako pro pyrotechnika. Maska S10 a Espinoza se jmenuje. Má detování a sebral jeho dok, tak. Ale do vás tenka vypadá fakt pěkně. Ripson. Vypadne tady ty zvedla Ripson nemám. Mám obyčejný. Ale takhle to zprvu fakt vypadá. Starty rakety, nevím, může to být Falcon. Nebo něco od Tesly. Od SpaceX. Tohle to vypadá jak MI-24 upravená, s něčím kombinovaná. Já nevím, tohle může být Dubai nebo něco. Tady máme ty Black Sharky. Little Bear, který vypadá hodně zvláštní, vypadá jak skoro z Army. Tak, ATVčko. Tady má ten fight, mimochodem ten tak 35 fakt vypadá pěkně. Model vždycky v Battlefieldu vypadal jak nádherně. Mimochodem, jak ten stroj může být vypnutý, přijde mít zaplý display. Tohle to u F-35 je blbost. Ta se vypíná i s tím displejem. Jo, tady je ten tornado bužit. Armata s baťuškama.
Arvata je za mě nádherný. Tak a počkej, viděl jsem 50 na tom, jakože M2. Nebo ZTPčko čínský. Ne, dobrý, má tam pekáčko. Buď pekáčko nebo NLSVTčko. No, tak co chci říct? Jako, za mě ten trailer vypadá zajímavě, jako... Jestli hra bude vypadat takhle dobře jako ten trailer, proč ne? Proč ne? Ale, znamej jej. Takže můžete do komentáře psát, jaký je váš názor na tento Battlefield. A jestli chcete udělat i ten rozbor toho gameplaye. Ten bude za 3 dny, mám pocit. Podívám se ještě na ten... tady... Battlefield. Já se, jako, vy to samozřejmě víte, ale že já si vždycky takhle ty trailery stavuju, protože přes YouTube to je zbytečný, jako... ten Battlefield a 13. nebo 15. 13. Dobrý, tak to je za, tak to je za 3 dny, protože dneska je 10. Takže, jo. A můžete právě buď očekávat ten trailer, nebo můžete napsat, jestli ho fakt budete chtít. A asi všechno pro dnešní video, samozřejmě můžete dorazit na Discord, sdílejte nás, dorazte na Facebook, na Instagram, jste vítání všude. Tak jo, přeji hezký zbytek večera, či dne, nebo něčeho jiného, co dělat.